Takže jsme dneska na Pinal Air Park, což je letiště, kde se uschovávají nebo uskladňují letadla leteckých společností. Asi je můžete za mnou vidět ve velké množství. Jinak je úterý asi 4 hodiny odpoledne místního času, v Praze je někde kolem půlnoci. A my se teď budeme dál chystat ještě přiletět Phoenix a tam přistát na některém z letišť, myslím, že plánujeme Cottonwood. A tam bychom potom přespali do zítřka a zítra bychom šli na ty západoamerické parky, což je něco, na co se velmi těšíme. Takže zítra se vám ještě ozveme znova, možná ještě uděláme malé selfie po příletu do Cottonwoodu. Jinak si užijte tady hezky ten pohled na ta letadla.